Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Akucastu, který vzniká pod hlavičkou asociace Akobat ve studiu České spořitelny. To je člen dlouholetý Akobatu a máme od nich studio, my jsme za to moc rádi, díky. Já jsem Jan Fousek, jsem ředitelem Akobatu a tímto Akucastem vás provedu jako většinou dalších z pozice moderátora. Dnes se budeme zabývat tématem rovněž aktuálním, zase bude trochu jiný než ty ostatní, ani mě není vlastně až tak osobně blízký, takže se těším na to, co se všechno rozvím. Je to flexibilita, elektrifikace teplárenství a na to máme tady výborné hosty. My máme dekarbonizaci v plném proudu, bude ubývat flexibilita z konvenčních zdrojů, zejména z uhlí. Bude nám chybět na straně zdrojové základny, čili té výroby, ale zároveň ubyde i na té straně právě flexibility. To je důležité z pohledu našeho podcastu, takže my se teď nebudeme úplně zabývat tou situací jako zdrojové přiměřenosti, byť samozřejmě taky můžeme, ale není to naším cílem, ale jsme Akucast, takže ta flexibilita, akumulace z tohoto pohledu, jaké příležitosti jsou v oblasti flexibility v teplárenství. Budeme se ptát našich hostů, zda je vůbec možné toto tradičně s konvenční energetikou spojené odvětví nějak modernizovat, transformovat do právě nové energetiky, jaké můžeme využívat v tomto odvětví zdroje, jestli bude teplárenství závislé pouze na elektroenergetice a celkově, jaký tam může být potenciál třeba pro obnovitelné plyny nebo zelené plyny, flexibilitu a akumulaci. Hosty dnešního Akucastu jsou Jan Krišpín, to je generální ředitel Orgresu. Honzo, ahoj. Ahoj Honzo. Díky, že jsi přijal naše pozvání. Orgres je členem Akobatu i našeho sdružení agregátorů flexibility. A dneska si byl, Honzo, pozván zejména na téma flexibility a elektrifikace teplárenství. Je to tak. Takhle jsme spolu i to téma vymysleli a druhým hostem je Martin Schwarz, odborník na biometan, momentálně pracující jako CEO EBW Solution. Ahoj Honzo, dobrý den. Ahoj Martine, děkuji taky, že jsi přijal pozvánku. Já rovnou řeknu, jak vlastně toto zaměření našeho dílu vzniklo. S oběma pány jsem řešil jejich téma, jak ho dát do Akucastu a vymysleli jsme, že to téma tedy spojíme, že ho děláme společně. Takže biometan a elektrifikace teplárenství. Honzo, začnu asi teda u tebe, prosím tě, pojďme si pro začátek říci, jaká je nyní situace ve většině tepláren v České republice. No, to je asi taková bezvadná otázka. Abych to rozdělil možná trošku složitější představu, protože to nějak zjednoduším. Máme tu, řekněme, poměrně dobře vyvinutý teplárenství v tom segmentu největších energetik. Pak samozřejmě čím jdeme k menším a menším provozům, ať už jsou to malé teplárničky v nějakých okresních městech nebo až k nějakým výtopnám na úrovni menších obec nebo menších městeček, tak se samozřejmě významně liší, jak to potom ve finále vypadá. V těch malých městečkách dost často máme rozdrobená CZTčka na nějaké malinkaté vesměs výtopný nazemní plyn. Tam, kde je to o něco větší, najdeme ještě běžně dneska uhelný kotle, protože v zásadě tam to bylo o tom, že nějaký Franta motorek prostě chodil, občas přenastavil nějaký šoupátko nebo ventil. Úkolem města bylo vysoutěžit co nejlevnějšího dodavatele zemního plynu a takhle to dělali v podstatě nějakých jako 10, 15, možná 20 let. A dokud jim vyloženě neutekl kotel někde komínem ven, že už se fakt jako rozpadl, tak do té doby to vlastně zůstává stejně. Takže za mě je to pole neorané, příležitost pro elektrifikaci tam vidím obrovskou, už právě proto, že ty provozy nejsou, řekněme, zastaralé jenom tím pohledem na svět, ale řekněme obecněji technickým stavem těch sítí, takže kam v podstatě dneska dojedeme, tam je to takový trošku obtížný, co se týče toho malého segmentu. No a logicky, tak jak jsem začal, tak čím jdeme k větším energetikám, tím to vypadá lepší a lepší. Ty největší energetiky dneska už jsou třeba i částečně elektrifikované. Jaké tam ty možnosti elektrifikace vlastně jsou, o čem se bavíme konkrétně? Tak je to samozřejmě lokalita od lokality, nejde všude všechno, ať už jsou to jako prostorové omezení nebo třeba hlediska hluku a podobně, ale obecně se budeme bavit o nějaký tepelný čerpadlo, elektrokotel, samozřejmě to nějaká kogenerační jednotka, která je taková něco mezi. Baterka, teoreticky taky, když do toho tepla je to trošku složitější. Ne, do tepla, jo, myslel jsem u tepláren typu C-Energy, Otrokovice, Brno a další. Ale obecně je to vždycky jakýkoliv zařízení, který mi dokáže si hrát s tím, jestli jdu do tepla nebo do elektřiny, tam zpátky a načasovat si to. To je taková obecná myšlenka toho celého. Jasně, takže to je celková situace. Mám tady podotázku, jak může teplárenství pomoci ke stabilitě elektrické soustavy. To známe, to jsou klasika, podpůrné služby. To asi většina našich posluchačů zná, ale co právě teplárny, ať se dostaneme na to naše téma a flexibilita, agregace a teplárny v tom novém přetvářejícím se světě. Jasně, tak ono principiálně, já se na to vždycky dívám, že akumulace je mentálně jenom jedna, ať už se bavíme o jakékoliv energii, ať už je to skladování plynu, o kterém se taky určitě budeme dneska bavit,
a nebo je to skladování tepla. Můžeme si vybírat většinou čas, můžeme si vybírat množství energie, to je to klíčové, co definuje akumulaci jako takovou. A samozřejmě ta klíčová role teplárenství, kterou aspoň já tam vidím a určitě jako mnozí další, je, že ten dopad na konečného spotřebitele, kdy k němu doteče, řekněme, o něco teplejší nebo chladnější voda v tom potrubí, on téměř nepozná. A ta prodleva je řádu několik hodin, takže my, když něco změníme v té soustavě, není to až tak poznat. A hodina pro soustavu elektrické energie je už jako významně zajímavý parametr, proto si s tím umět hrát. A tady se bavíme o tom, že pokud se postaví nějaká rozumná akumulační kapacita, ať už do baterky, nebo do nějakého vhodného plynu, nebo to uděláme, řekněme, úplně nejjednodušším způsobem do nádrže s vodou, dává obrovský prostor pro spoustu hodin, které jsou disponibilní potom pro tu soustavu. Díky za to vysvětlení, jaký jsou hlavní překážky a výzvy přechodu teplárenství třeba na obnovitelné zdroje nebo celkové dekarbonizaci. Jaké kroky by mohly urychlit, nebo co se vlastně v této oblasti děje, nebo co vy jako Orgres děláte. A samozřejmě, Martine, ty se k tomu vyjádří kdykoliv taky, ale tvůj čas s nízkoemisními plyny teprve přijde. Já bych řekl, ta základní jako mentální u těch samých provozovatelů, že posunout se z toho, že už to fakt jako asi nikdy nebude jednoduchý. Takže fakt tam bude jen ten jeden Franta motorek, který to dokáže nad tím vymýšlet. A druhý takový milník, který tam vnímám, je, že ten složitější provoz už asi nebudou mít úplně jenom ve svých rukách. Že aby si každá taková malá výtopna pořídila ten tým energetiků, který bude v každé vlastně čtvrthodině rozhodovat se zrovna vhodnější, jestli jít na plyn nebo jít na elektřinu, to už bude jako složitější úkol. A takový třetí, který vnímám, já pořád vidím, že všichni, to bych jako lhal, samozřejmě nějaká část lidí, ale hodně tím trhem rezonuje 100% fosil anebo 100% jako obnovitelný zdroje. A já se obávám, že ještě poměrně dlouhou dobu to bude nějaká rozumná koexistence. Se samozřejmě bavíme o tom, jaký ten podíl by měl být. Je to lokalita od lokality, ale jsou místa, kde dokážeme udělat neskutečné množství parády, jak opravdu i stříct dekarbonizaci, tak aby to bylo ekonomicky uchopitelné. A o jakých konkrétních krocích se bavíme? Nebo o jakých obnovitelných zdrojích v teplárenství se bavíme? Jenom bavíme se o biomase nebo o nějakým dalším využití lokálních zdrojů? Já bych řekl, že biomasa je taková jako na snadě, ale dostáváme se trošičku do tržních problémů s tím, že té udržitelné biomasy tolik úplně není. Já bych řekl, ta úplně nejjednodušší logika, kterou tam vidím, jestliže si můžu načasovat, je vzít fotovoltaiku, otočit ji do tepla. Jo. Ať už to udělám tepelným čerpadlem, elektrokotlem, čímkoliv jiným. A minimálně na celý ten letní provoz, kdy abych třeba nemusel provozovat klasické zdroje, šel cestou prostě na nějaké takovéhle elektrifikace, tak si můžu hodně pomoci. Ono se to nezdá, ale ta přechodová sezóna plus léto může udělat klidně 40% v celkové spotřebě tepla, respektive pak i v emisích CO2 proti plynu. Martine, ty jsi k tomu chtěl něco dodat? Jo, jasně. Hele, já jsem chtěl akorát k tomu říct, že hrozně záleží na velikosti toho zdroje. Úplně jinak se k tomu bude stavět velký zdroj, který je na velkém CZT ve středním a větším městě. A úplně jiný řešení je logický v nějaký menší obci. Jo. Ta menší obec samozřejmě může jet na nějaký palivo typu biomasa i přes léto. U těch větších zdrojů to samozřejmě nemůže nikdy dávat smysl. A tam nás čeká samozřejmě diverzifikace, a to nejenom mezi třeba 2, ale budou to třeba i 3, 4 technologie, které budou to teplo vyrábět. Jeden z nich bude nějaký nízkoemisní plyn, a to se hned dostaneme. Já se ještě na chvíli vrátím k těm elektrokotlům. Co podle toho, co říká třeba Orgres teplárníkům nebo provozovatelům těchto zdrojů, co jim radíte dělat s přebytečným teplem? Hodně rezonuje, podobně jako nejsou vždycky všude populární diesel agregáty, tak není úplně populární elektrokotel, když se to takzvaně maří nebo vypouští do vzduchu. Třeba s tím přebytečným teplem radíte? Tak obecně, pokud je možné to teplo někde akumulovat tak a použít to později, to je jako za mě ta základní mantra. Samozřejmě nebavím se tady o elektrokotlích a těchto zdrojích, které jsou postaveny ryze pro to, abych tu energii jako zmařil z trhu a někde ji prostě vybil. No. V uvozovkách se řešilo historicky tím, že se honila elektřina kolem Německa a zpátky, jenom aby se ztratila někde v rozvodech. Jo. Nicméně dá se samozřejmě v místech, kde to lze optimalizovat, také to není ani zbytečně velký, ani zbytečně malý, nějak to skládat. A pak samozřejmě je to o tom, že když ten trh do toho půjde jako celek, ten prostor je taky, řekněme, nějakým způsobem vymezený, kam se můžete nacpat. Takže stavět zbytečně velký zdroj jenom proto, abychom se věnovali nějaké zápalné odchylce nebo něčemu takovému, asi taky není úplně nějaký dlouhodobý řešení.
Díky, přicházíme pomalu tedy k těm zeleným plynům a téma sezónní akumulace. Teď jsme si trochu řekli k té flexibilitě, ale bych se stejně chtěl ještě dostat k tomu, jaké konkrétní druhy flexibility můžou ty teplárny nabízet. K tomu se vrátíme, ale na chvíli půjdu za Martinem. Bavíme se o tom, že nám tady chybí sezónní akumulace. Samozřejmě na půdě Akubatu je to významné téma. Je to efektivní způsob třeba využívání sezónní akumulace obnovitelných zdrojů, nakládání s elektrickou energií, nebo je to přechodné řešení a jak v tom můžou pomoci právě zelené plyny? Ale já si myslím, že to není přechodné řešení, že to je docela dobrá technologie. My se v podstatě bavíme o tom, že nějaká intraday akumulace nebo odchylky v rámci dne se skvěle vyřeší tím, že se elektřina naakumuluje do tepla, do nějakého boileru a tam se to schová. To jako nic lepšího vymyslet nelze. Jo, třeba nás někdo překvapí, ale zatím to tak je. No a pak, když se bavíme o nějaký delší akumulaci, tak tam se bavíme o tom, že my musíme tu energii elektronu převést do energie chemické vazby a to do nějakého nosiče, který bude snadno transportovatelný a snadno akumulovatelný s nejmenšíma ztrátama. A tam to pořád je, jde to přes vodík. Jo, prostě ty letní přebytky elektrické energie využít k výrobě vodíku a pak jestli ten vodík už necháme jako ten nosič energie pro ocelářství nebo pro průmysl, který potřebuje prostě ty vysoké teploty a vysoké účinnosti, tak jo. Ale jinak to vypadá na e-methane. Jo, vypadá to na syntetický metan, který se bude vyrábět z vodíku na bioplynových stanicích nebo kdekoliv jinde sloučením s oxidem uhličitým. Jo, protože máme vybudovanou infrastrukturu plynárenskou, veškerý zařízení v teplárnách jedou na zemní plyn, úplně stejně jedou na biometan a dokážeme a máme vybudovanou infrastrukturu právě těch podzemních zásobníků, kde si tu elektřinu z léta můžeme v tom plynu schovat na zimu. A nějaký časový výhled a konkrétně, ty si je jmenoval vlastně nějaký e-methane, syntetická paliva, vodík, jaký je ten poměr a v jakém časovém horizontu můžeme takovou sezónní akumulaci využívat? Já ti rozumím, jo, ale technika už to má dávno vyřešený. Jasně. Jo? Teďka nám to musí říct trh. A jelikož ten trh je regulovaný, tak nám to musí říct politici. Jo, politici musí nastavit nějaký regulační rámec, aby ty tržní subjekty, aby se jim vyplatilo vůbec uvažovat o tomhle typu investic a aby ten investiční horizont byl pro ně bezpečný. Jo, jestliže se nám tady mění legislativa každý 3 měsíce a nemáme strategie, nemáme ty základní národní dokumenty typu NCAP, státní energetická koncepce a tak, dobře vymyšlený, no tak za této situace investor nepůjde do toho, i když se bavíme o technologiích, které jsou 20 let starý, na tom se nic nového nevymyslelo. Zlepšuje se účinnost, stále je to drahé, naši členové to prostě dělají, teď se bavíme o vodíku, ty máš hlavně že ten biometan, ale vím, že do toho prostě nikdo moc nejde a i s tou dotací je to zatím prostě jako velmi těžko návratné, máme vodíkovou pracovní skupinu, tady na půdě jsme to řešili, na půdě našeho Akucastu a není to úplně jednoduchý, takže já se do toho snažím dostat ten biznis, jo, jako, kdy tohle začne dávat smysl, aby do toho ta teplárna šla, nebo ten investor. No až to pro ní bude levnější než emisní povolenka. Jako nic jiného. Děkuju. Jo, emisní povolenka tady s náma bude. Jak s tímhle dokáže zahýbat ETS 2? Protože historicky největší problém teplárníků byl, nebo tvrdili, že je to jejich největší problém, že ty menší teplárny do v minulosti 15 MW, později myslím, že to bylo zvýšeno na 20, ale nejsou vlastně součástí ETSky. A teď budou od roku, myslím, 27 součástí ETS 2, tak pomůže to trošku jako narovnat ten trh, dojde k nějaký jako konvergenci, nebo ne? Ale já kroutím hlavou. Jo, děkuji, že jsi to řekl za mě. Honza Krišpín taky. Ale asi se podle mě narovnají ty podmínky mezi teplárnami. Myslím si, že tím, že i domácnostem se vlastně zdraží výroba tepla sami pro sebe, tak bych řekl, že se ztratí trošku problém s tím štěpením CZTček na nějaký malý domovní kotelny, ale určitě to jako podle mě nevyřeší problém s tím, aby se dařilo nějak dostat vodík anebo e-methane vlastně do trhu. Jo, to není game changer, to musí být něco úplně jiného. Pojďme u toho zůstat ještě něco, co je jako reálního, na co čekáme, protože já bych potřeboval ještě něco konkrétnějšího. Všichni hosti tohohle Akucastu, naši posluchači i členové Akubatu a dalších spřátelených asociací chápou, jaký je problém nekoncepčnost přípravy strategických dokumentů. Takže toho jsme si všichni vědomi, ale pojďme prosím se dostat do nějakých úvah. Co za Martina Švarce a za Honzu Krišpína jsou ty game changery, nebo můžou být ty game changery? Hele, za mě je to fakt ten přístup státu. Jo, pakliže já bych od toho státu slyšel, že má rozmyšleno, jakou má energetickou koncepci, jaký má strategie pro ty jednotlivý
segmenty energetiky, ať už je to akumulace, ať už jsou to obnovitelné zdroje, ať už je to teplárenství nebo emise v dopravě, jo, to je úplně jedno, jo, ale jestliže tady my máme vákuum a cítíme obrovskou nejistotu z našich politiků, že vlastně nevědí, co chtějí a honějí na poslední chvíli transpozice evropské legislativy, no tak v tomhletom prostředí každý rozumný investor bude čekat. To je jasný, ano, v tomhletom žijeme, na přípravě těch dokumentů se podílíme, je to frustrující, ale zároveň vím, protože už to dělám mnoho let, že se to vlastně jako nezmění a to nepřijde jiná vláda, která to jako významně vyřeší. Toho se bojím, takže co mám ještě reálnější? Myslím, že on ten game changer už tak jako tíká, protože to jsou za mě ty nové směrnice Evropské unie, které v podstatě přichází. Málo kdo je zatím podle mě četl, hlavně na úrovni politické scény mě tak přijde. Nicméně jsou tam celkem strašáky, aspoň z mýho pohledu. Za mě jeden asi z těch jako největších, který tam vnímám, tak teď mě neberte za slovo, asi rok 2030 je tím milníkem, kdy máme dosáhnout vlastně nulové uhlíkové stopy z provozu budov. O něco později, tuším, že k roku 2035 už to má být vlastně kromě jako nových budov, tak i u nově rekonstruovaných a ve finále to má skončit nějakým roku 2050, kdy i všechny nově stavěné budovy mají být vlastně s nulovou uhlíkovou emisí, to znamená včetně té výstavby. No ale tím se mi to logicky začíná promítat nejenom do nějakých jako energetických systémů, ale promítá se mi to zejména do materiálu, který potřebuji na tu výstavbu. A můžeme se tvářit o tom, že nám jako v něčem pomůže recyklace, ale budeme se točit zejména na oceli, na cementu, na těchto materiálech, které prostě mají obrovskou zátěž. A to si myslím, že bude ten jako největší game changer potom na výrobu vodíku, obecně všech těchto plynů, protože tam prostě jako s elektřinou si asi moc nepohrajeme. Díky za konkrétní odpověď. Takže to jsou nějaké možnosti implementace zelených plynů celkově v České republice. Pojďme se vrátit třeba k tomu teplárenství. Máme nějaké příklady dobré praxe z České republiky nebo ze zahraničí? Já bych řekl, že ten trend jako napříč celou Evropskou unii funguje. Říká se tomu v podstatě princip záruk. To znamená, vy když vyrobíte někde nějaký biometan, natlačíte ho do systému, tak bez ohledu na to, jestli je ten systém propojený nebo není, tak jste schopni tyhle certifikáty původu obchodovat uvnitř Evropské unie. Tím v podstatě prohlašujete, že já spotřebávám plyn, ale on to není jako zemní plyn někde vytěžený. Je to plyn, který prostě vznikl tady na nějaké bioplynce. A obecně bych řekl, že mám asi jeden příklad, kde je to přímým spalováním, když to není úplně jako běžný, že by se to do teplárenství dostávalo. To bych řekl, že je bioplynka v Kněžicích, tuším. Tam je takový malý energetický systém, kde je fakt jako bioplynka, dokonce na gastroodpady, kdy ten bioplyn používají přímo pro vytápění v obci a výrobu vlastní elektrické energie. Jinak obecně běžný princip je výroba elektřiny a tepla na kogeneračních motorech, jako bioplynkách, bych řekl, taky taková jako standardní věc, ale to teplo bohužel jako končí většinou pánu bohu někde v oknech. No a pak samozřejmě to vtlačování biometanu do soustavy, to si myslím, že je prostě ten jako základ, který může i Česká republika, a to se pak může krásně obchodovat. A pak už to není o tom, že jako by to bylo něco jako zběsile složitýho, je to prostě papírová válka, jak to dostat do průmyslu. Martine. Technologicky potvrzuju, jo, to, co jsi říkal. Kněžice jedou přes léto z bioplynky a v zimě to dotlačují ještě kotlema na biomasu. Jo, a vždycky to palivo musí být obnovitelný a jedno, jestli to bude pevná biomasa nebo jestli to bude plyn. A neznamená to do budoucna, teď se díváme do nějaký trajektorie 2030 až 2040, potažmo 50, tak to neznamená, že nebudeme mít fosilní plyn v té době. Budeme. Jo, ale ten blend fosilního zemního plynu a vodíku a e-metanu a biometanu, tak ten bude nulový. To je ten cíl. Mít celkový emise nulový. To znamená, že ne, že nebudeme vůbec žádný emise dělat, nebo že to bude jenom čistě obnovitelný plyny. Určitě ne. Jo. Taky určitě my vždycky i v tom roce 40 i 50, nejenom pro teplárenství, ten zemní plyn budeme potřebovat a většina národních scénářů evropských států počítá se zemním plynem i po konci roku 2050. Jasně, a jsme teda ale připravení dostat zelený plyny tedy do teplárenství a vůbec do dekarbonizace státu? Jo, já si myslím, že určitě jsme na to připravení, protože jestliže teď ty teplárny odcházejí od uhlí a přemýšlejí, jak budou vyrábět teplo nebo z čeho budou vyrábět teplo, tak to za mě u těch středních a větších zdrojů vždycky bude kombinace. Jo, bude to kombinace plynového zdroje, bude to kombinace třeba nějaký kogenerační výroby, tepelného čerpadla, eventuálně nějakého biomasového záložního zdroje na zimní sezónu. No a co se týká těch plynových zdrojů, to je úplně stejný kotel na zemní plyn, který je úplně stejný na biometan. A v momentě, kdy začne ekonomicky
ekonomicky teplárně dávat smysl nahrazovat nějakou část fosilního zemního plynu biometanem, tak to bude dělat. Ale na tom zdroji se nemusí vůbec nic změnit technologicky. A co tedy stojí v cestě tomu, že tam toho biometanu dneska není víc? Nebo já samozřejmě sleduju, když vy komunikujete, nebo celkově jako sektor biometanu, jaké jsou ty problémy, ale co teda konkrétně i pro posluchače, aby věděli? Biometan je pořád pro výrobny tepla dražší než emisní povolenka za CO2. Takže tady se musí změnit vlastně nějaké legislativní nastavení emisního obchodování, respektive úspory emisí, kterou si teplárna z toho použitého biometanu může vykázat. A v momentě, kdy to začne dávat větší smysl tomu výrobci tepla, tak samozřejmě se zvýší poptávka po biometanu. Jasně, takže ta CO2, to už jsme probírali a případně k tomu udělat zlepšení energetické účinnosti. Rozumím. Hele, Honzo, jestli můžu, účinnost bude stejná. Jo? Molekula metanu má furt stejnou výhřevnost, jo? To je jedno, jaký má původ. Ale ta finta je v tom, jak se počítají emise, protože jestliže my v teplárenství máme počítané emise z biometanu vždycky jako nulu, tak to není vždycky nula. Biometan, který se vyrobí třeba z odpadů, tak má zápornou emisi. Jo? Takže já, když to zjednoduším, jednou molekulou biometanu můžu nahradit třeba 3 molekuly fosilního plynu. Jo, a to už je pro tu teplárnu zajímavý si trošku připlatit za biometan oproti zemnímu plynu, protože mnohem víc ten gap může ušetřit na emisních povolenkách, který nemusí kupovat. Čili jako to bylo v minulosti mezi třeba metanem a CO2, že jako CO2 more pollutant. Přesně tak, OK, jo. rozumím. Díky za to vysvětlení. Hele, a Honzo, zpátky k flexibilitě, protože tématem měla být flexibilita, už jsme u problému biometanu. Co brání implementaci a nasazení zelených plynů ve flexibilitě a celkově jaký jsou možnosti stávajícího nastavení tepláren v poskytování flexibility? Co třeba záporná flexibilita? Já bych vůbec začal asi tím samotným myšlenkovým pochodem a trošičku navážu zpátky na ten biometan. Jo. Ano, v zásadě, už jsem to i nakousl předtím, těžko si dokážu představit, že bychom dneska se postavili jen a pouze na plynu nebo jen a pouze na elektřině. Prostě ten trh je dneska, řekněme, tak dynamický, že a to je to vlastně to, co dneska i Orgres dělá. Pracujeme s daty, díváme se na to, jak statisticky by se měl pohybovat ten provoz v jednotlivých hodinách. A říct si opravdu, co je nejvýhodnější zdroj, když já vím, že mám časově brutálně proměnný v podstatě téměř všechny vstupy. Ať už je to emisní povolenka, nebo je to cena elektrické energie dneska už dané čtvrthodině, ne dané hodině, aby to nebylo tak jednoduchý pro nás všechny. Tak to stává jako extrémní komplikací. To znamená, my se na to dneska díváme statisticky, počítáme si, kolik je takových hodin, kdy je cena lepší pro elektrickou energii, dává smysl vyrábět teplo právě z elektrické energie, kdy je naopak zase výhodnější ten plyn. Jak mě vychází emisní povolenka, to je taky v každém měsíci trošičku jako jiná, kolikrát je v každém dni, jo? Ten trh je docela v tomhle jako svérázný. A to znamená, je to o tom postavit si celou strukturu, která mi v každém okamžiku umožní si vybrat, co je pro mě jako to nejlepší varianta. Jestli teď zapnout ten elektrokotel, nebo zrovna tepelný čerpadlo, nebo se pustit do výroby z plynu, nebo všechno vkombinovat. Když se vůbec zamyslet nad tím, kdy mám tu akumulačku nabíjet, kdy mám zase spustit do toho trhu. A to se vracím zpátky k tomu Frantovi Motorkovi, že on jako fakt už má teďka těžký život. Franta Motorek po třetí v dnešním akukástu, počítám to. Tím se zase ještě dostávám i k té otázce, že nadimenzovat ten systém musím s nějakou logikou, tak aby samozřejmě statisticky ten počet hodin, který je zajímavý pro tu danou technologii, tam vycházel. Nicméně samozřejmě klíčová potom je proto i ta regulace. Když se dneska podívám do Německa, tam pomalu ještě začíná vcházet platnost, nevím, jestli je to zrovna nařízení, zákon, jak si to nastavili. Nicméně vím, že už tam mají jako povinný podíly obnovitelných zdrojů ve výrobě tepla, což jako taky je poměrně tvrdý game changer. A pak v zásadě se jako nikdo nebude ptát, jestli je levnější zemní plyn, kolik stojí povolenka. Už je to prostě potom, že musím nějak uhnout. Teď už si vybírám, která varianta pro mě je ekonomicky nejvýhodnější. A já, jestliže se dneska budu zase dívat zpátky a vrátím se k té energetické účinnosti budov k tomu roku 2030, tak jestliže já mám být provozně na dobrých číslech, tak já prostě jsem nevyhnutelně nucený jít za tím biometanem, který prostě pro mě asi bude nejjednodušší. Samozřejmě v těch větších městech se můžu bavit, já nevím, o přímým spalováním odpadu, třeba v energetickém využívání, že jo? A můžu se bavit o nějaké té biomase, ale to prostě taky není vše spásný. A prostě nejjednodušší pořád bude tady ten biometan. Takže to je o tom hledání optimální ekonomiky. A tam já si myslím, že ten biometan vždycky bude mít svoje místečko, bez ohledu na cenu jako té emisní povolenky. Ale tohle dlouhou dobu se jako ještě trošku utřepává. A řekl bych, že nás teďka čekají ty průlomové roky, kdy se to fakt začne mít. Je to jenom o tom
aby to ten trh vůbec dokázal strávit a pochopit. No to jako je jednoduchý jako na vyřešení, hrozně složitý potom na spočítání, protože říkám statistiku, já jsem jako na vysoké studoval, nemám ji rád do dneška, ale vstupuje mi do života pořád. Tím se vlastně dostáváme k navrhování té teplárny jako takové. Máme v podstatě poměrně malý odbyt po tepla v létě. Jo. V létě nám v podstatě stačí nějaká teplá užitková voda. V zimě já prostě potřebuji brutálně větší množství jako tepla. Zase dimenzovat všechny tyhle zdroje na to, abych vyrobil dostatek tepla v zimě, když mě zrovna nezafouká, když mi zrovna nezasvítí sluníčko, ta elektrika fakt jako nebude vycházet, tak já stejně potřebuji mít redundantní zdroj a to je prostě pro mě nejjednodušší capexově vždycky si koupit nějaký zemní plyn. Většinou to bude nějaký kotlík, jo, když ne kogenerace. Takže v zásadě, když se na to dívám potom takhle, tak jako technologicky si myslím, že dneska ty teplárny jsou připravený na to, aby si začali ten plyn nakupovat. Tak jak bylo řečený, prostě není problém ho nakoupit, je to otázka ceny. Ta cena podle mě přestane být za chviličku už rozhodující, protože vy to fakt v tom čase nejste schopni už potom vidět. Je to asi spíš do budoucna za mě softwarová záležitost, než jako, že by to řešil konkrétně jeden člověk. No a co se týče té flexibility, to je v podstatě další věc. Já samozřejmě můžu mít nevýhodnou cenu emisní povolenky, ale v daném okamžiku, pokud cena elektrické energie na trhu je obrovská, tak pokud mám třeba kogenerační motor, tak v zásadě je mě úplně jedno, jaká je ta emisní povolenka, protože vím, že ten trh to zaplatí v ceně elektrické energie. A na tomhle třeba má postavit dneska biznis třeba teplárna Sea-Energy v Plané, že už dlouhou dobu tam má svoje velký kogenerační motory, které na téhle myšlence pracují. A pro ně úplně stejně bude nejjednodušší, nejelegantnější cesta, jak dekarbonizovat totálně svůj provoz tím, že půjdou za biometanem. Myslím, že si dokonce pamatuju, že tam byly nějaký záměry na výrobu vodíku, ale to už bych to byly a ty nejsou už. Je to zase jenom otázka prostě peněz a toho výhledu. Na biometan se jich zeptáme, je to náš zakladající člen a moji dlouholetí přátelé, tím zdravíme všechny. A divil bych se, kdyby byla nějaká moderně energetická revoluce, které oni by se vyhnuli, nebo v ní nebyli průkopníky, ale ohledně toho biometanu zrovna nevím. Tak jestli Martin má informace? Ale biometan určitě bude i pro služby výkonové rovnováhy zajímavý z toho pohledu, že když ten zdroj bude zelenější, tak bude vyvolávaný častěji a dřív bude mít prioritu. 100%. Jo, takže úplně stejný zdroj na zemní plyn bude čekat a stejný zdroj na biometan bude vyvolávaný. Jo. Takže to se samozřejmě v návratnosti výrazně ukáže. Mluvíš o limitech pro aktivaci služeb výkonové rovnováhy na CO2 na megawatt-hodinu. Ano, o tom se bavíme. Přesně tak. Jasně, která se bude snižovat. Jo, samozřejmě, tím zelené plyny pomůžou. Jasně, ale celkově, a tím se asi dostáváme pomalu k závěru, jsme se shodli na tom, že revoluce v tom, že by v nějakém krátkém horizontu nahradili zelené plyny, importovaný zemní plyn, prostě to se tady pravděpodobně nestane. Pokud ano, tak bych od vás rád slyšel, prosím, na závěr, v jakém horizontu. Já ho tady nevidím, nebo ne třeba v nejbližších 20 letech, tak jestli vy máte jiný názor a jestli, i kdyby se tak stalo, tak jestli si dokáže členská země Unie, v tomhle případě my, zachovat svou teplárenskou síť z pohledu jejího využití pouze třeba s využitím obnovitelných zdrojů. Členská země Evropské unie, která toho dosáhne výrazně dřív. Dám příklad jednoho extrému, a to je Dánsko. Ty už mají v letošním roce něco mezi 40-50% podílu biometanu na svý celkový spotřebě zemního plynu. A promiň, čím ho vyrábějí nejvíc? Z bioplynových stanic. Bioplynky. Bioplynky. My samozřejmě průmyslová země máme na hlavu výrazně vyšší spotřebu zemního plynu, takže ten podíl je pro nás prakticky nedosažitelný. My se pohybujeme v našich výhledech a výpočtech někde mezi 10 a 20% současné spotřeby zemního plynu. Tím, jak se předpokládá celkový snížení spotřeby, tak ten podíl bude samozřejmě narůstat, ale to je jenom hra čísel. Celkově jsme furt na nějakých 700-800 milionech kubíků biometanu ročně, který si můžeme v České republice bezpečně vyrobit udržitelným způsobem z našich domácích zdrojů, z odpadů, ze zbytků a tak dále. Jo. I z hlediska bezpečnosti energetických dodávek to není úplně zanedbatelný podíl, je to zajímavý. Takže pokud bychom se na to měli podívat jenom čistě biznisově, já si myslím, že do 20 let čistě, aby OZE nahradilo to v teplárenství energii fosilní, asi není úplně očekávatelný scénář. Na druhou stranu jsou určitý výhledy typu firemní strategie, dobrovolný cíle ESG, který nemají s nějakýma zákonama vůbec co společného. Jednáme se zákazníkama typicky z automotive segmentu, který říkají, hele,
Já prostě, abych byl konkurenceschopný, abych si udržel mý zákazníky na západních trzích, ať už je to Severní Amerika, ale i Čína nebo Evropa, tak já prostě potřebuju být ESG compliance a já potřebuju ty emise z teplárenství snížit, takže mně je v zásadě jedno, jaká je tady zákonná povinnost, ale já ten biometan chci, protože já ho potřebuju kvůli svýmu biznesu. A z těch sektorů a z těch dobrovolných průmyslových cílů a závazků já vidím, že ta poptávka půjde mnohem rychleji. A tam já jsem mířil na začátku, když jsem se ptal, co můžou být ty game changery, tak tam s tebou souhlasím, ty jsi vlastně mluvil hodně o té legislativě a já jsem tlačil stále do toho, že politiky jen tak nezměníme, ale ano, o nás bude měnit ten západ, ta Severní Amerika a jak ty správně říkáš Čína, o které si pořád myslíme, že se to tam vůbec neřeší ani ESG a podobně, ale samozřejmě už prostě řešit začíná a my v tomhle budeme pozadu. A teď mluvím zejména o České republice, kde ESG je jenom jakési nucené zlo, stejně jako všechno ostatní přicházející, řekněme, z Bruselu. Ale za mě souhlas a to je to, co já jsem očekával. Jasně, bude to těžký průmysl, ale dodáváme nikam ty naše výrobky z těžkého průmyslu a tam ten tlak je a tam podle mě bude tlak na tu dekarbonizaci a tam najednou bude návratnost projektů, ať už budou vodíkové, typu, co říkal Honza, výroba oceli, cementu a dalších nutných surovin, a právě použití celkově zelených paliv a vůbec obnovitelných zdrojů prostě úplně někde jinde. A politici, nepolitici a poplatky, nepoplatky. Honzo, tvoje vize budoucnosti, prosím. Ona je to taková jako slátanina nejenom té legislativy, ale řekl bych jako obecně všech těch jako tržních vlivů, které jsou pak samozřejmě vstupy pro jakoukoliv ekonomickou rozvahu. Nicméně kromě toho automotiv, který bych řekl zase tam má tu legislativní zapeklitost v tom, že je tam řečený stahujte množství CO2 na ujetý kilometr. Ono v zásadě dneska už ty možnosti, jak být úspornější s klasickými palivy, jako moc nejsou. No tak v zásadě jediná cesta je, jak to řešit tou vnesenou uhlíkovou stopou do výroby elektroauta, což vlastně tlačí potom ty dodavatele všech dílů na stahování uhlíkové stopy. Takže to bych řekl je v tom automotiv. Nicméně stejně tak se dívám na to, že není to tak dávno, co vyšla v nějaké směrnici, já teď nevím ke kterému roku přesně, jestli na 55% nebo o 55%, požadavek na redukci uhlíkové stopy z nákladní dopravy, což bude za mě jako obrovský jako milník, který změní to, že bude prostě potřeba mnohem větší množství elektrické energie v soustavě zase. A teď se bavíme o tom, že elektromobilita obecně sama bude prostě rostoucí. A byť to dneska není vidět a je možný mít v tom řadu pochyb. Já se dívám na statistické čísla a vidím tam tu jednoznačnou exponenciálu. Ta je růst, že není na železnici, jak se očekávalo, ale je v nákladní dopravě. Přesně tak. No. A dívám se vlastně na to i tak, že jestliže mi roste elektromobilita i v osobní dopravě, tak ona je logicky jako navázaná na nákupy vozů a v průmyslu, ve firmách a teprve potom se sekundárně dostává většinově mezi lidi. To tak jako v České republice máme. A v momentě, kdy začneme aspoň na těch větších fabrikách dávat ESG, to ESG se mě pak začíná najednou sekundárně dotýkat i těch dodavatelů právě v dodavatelském řetězci, tak oni to najednou musí deklarovat. Když si řekneme, že Česká republika dneska většinou stojí na nějakých konečných dodavatelích v zahraničí, kteří ve finále jako deklarují potom zase ve svým ESG a musí si dopočítat nějakým LCAčkem, kolik je uhlíková stopa jejich výrobku. Nebo se můžeme bavit třeba o stavebních hmotách, který taky nově musí mít vlastně od roku 2025 takzvaný EPD, to znamená jakousi deklaraci, jako má uhlíkovou stopu ten výrobek stavební. Tak tady se všude dostáváme do toho, že se začne soutěžit nejenom o to, kdo má nejnižší cenu, ale to se zpět vracíme k těm budovám. Jo. Já potřebuju té budovy mít vyřešený materiál s rozumnou uhlíkovou stopou, potřebuju tam mít nějakou výrobu energie s rozumnou stopou. Teď ona se tam většinou započítává i to, že tam někdo žije, jezdí někam nakupovat, jezdí nějakou dopravu, tak se řeší, jestli má MHDčko, nebo čím to vlastně bude jezdit do toho domu. A stejně tak se to bude počítat i ve firmách. No a v ten okamžik, jestliže já jsem takhle kritizován za tu uhlíkovou stopu, tak nevyhnutelně jedna z takových jako velmi jednoduchých cest je jít cestou nějakého elektromobilu. Zase jako když si představím, že jsou nějaká jako velká přepravní společnost a vyměním flotilu dieseláků za elektromobil, tak to jako vím, že se může jít rovnou hodit mašli, to nemá šanci na fungování. Že? A nicméně jako nějaký částečný redukování té flotily na nějakou elektromobilitu už dneska je možný vidět. A s některými našimi zákazníky už se právě bavíme o tom, a že začínají instalovat nabíjecí infrastrukturu nejenom pro vlastně klasický osobáky, ale už právě i pro tu nákladní dopravu. Tam se bavíme o tom, že jako ty nejnižší příkony jsou plásnu 150 kW na jednu nabíječku.
když jsou to ty superchargery, tak nám to leze až někam jako téměř k megawatě, to už najednou začínají být jako velký výkony. Máme členy, kteří staví elektrodvíčky s megawatovým výkonem, každou z nich pro nákladáky. A samozřejmě tam je zase role pro baterky a další věci, to je zase téma další. Ale ne pro mě, jenom že to existuje opravdu, že to vidíme. No a teď bych řekl, že jako jednak se díváme na data, jak jsou dneska, co se týče spotřeby v síti, kde to teplo, řekněme, teď pominu zateplování domů a podobně, má nějakou klesající tendenci a řekněme je poměrně jako stabilní. U té elektrické sítě je to čím dál více dynamické. V momentě, kdy tam začnou dávat tu elektromobilitu, tak a samozřejmě po nějakém čase, až těch elektroaut bude hodně, tak statisticky se mi to zase někde narovná. Ale teď nějaký čas nám tam udělat obrovskou paseku, protože těch jako elektroaut a hlavně elektronákladáků ještě nebude tolik, takže my postavíme nabíječkou, ona poběží za den, já nevím, 5x, 6x, možná 8x, když dobře. A kdy? Na té dálnici to netušíte, kdy to zapne do té nabíječky. Ten okamžik se zase vracím k tomu, že vy musíte mít nachystanou dostatečnou jako schopnost flexibility, dostat to do té energetické soustavy. A tam já se jako nejsem úplně jistý, že tu akumulaci v takové velikosti máme, jestli třeba to bude ta cesta baterky, nebo to bude třeba cesta kogenerace. A zase jsem zpátky u toho plynu, že jako když dojedete s vyjetým nákladákem k nabíječce, nakolik vás bude zajímat ta cena elektrické energie, abyste si prostě potřebujete nabít, protože máte nějaký termín, do kdy máte dodat zboží na sklad. Dneska se většina všeho dováží just in time, to znamená, vy prostě musíte dojet v ten čas. Ten okamžik cena jde úplně jako bokem. Tam se zase jako točíme trošičku v kruhu, to, co ekonomicky bude dávat jako největší smysl. Takže já nějakým výhledem se dívám, bude to opravdu komplex mnoha technologií, budou to prostě plyny, všelijaké různé, jak ty fosilní, tak ty obnovitelné, bude se to prostě výhledově nějak pomaličku jako snižovat, ale taky si podle mě připustíme trošku ten problém počtu a objemu. Už jenom když si představím, že bych si chtěl říct, že přestavím jednu technologii na jinou, třeba řekněme si, že bychom řekli, že to umíme, jsme schopní a šli měnit všechny plynové kotle na kotle, který umí spalovat vodík. Tak si jenom spočítejme, kolik těch kotlů v Česku je, kde máme výrobní kapacitu, kde máme ty lidi, kteří to budou namontovat. Je to všechno dokola. Takže jakože bychom udělali game changer, ze dne na den se tu něco změní, to si myslím, že jako utopie. Se musíme bavit o tom, že to potrvá jako řekněme 10-20 let, než jako uvidíme obrovský rozdíl. Těch prvních 50 let bude jako rychlých, dynamických, my to pocítíme na tom trhu. Ale než se to technologicky pro mě to ještě dlouho potrvá. Díky, to byla skvělá úvaha, to se mi líbilo. Samozřejmě mám tendenci pak reagovat i na tu elektromobilitu, jestli je to příležitost nebo není, ale na to jsme tady ostatně měli samostatný akukásty přímo na téma s distribučkama jako flexibilita v elektromobilitě, je to příležitost nebo hrozba, no je to tak někde zhruba uprostřed. Pan Martin Švarc hlásí. Hele, já jsem chtěl akorát reagovat tím, že jsme v akukástu. Ano. Jo, tak zmínit, jak může vlastně výroba zelených plynů pomoct akumulaci a flexibilitě. Jo. A to je přímo na těch zdrojích. Jo. Česká republika je poměrně na milion obyvatel evropskou velmocí v počtu instalované báze bioplynových stanic a jejich elektrického výkonu, který dodává do sítě. Jo. Pak, když se bavíme o tom, že nebude vyrábět v baseloadu elektrickou energii, ale zelený plyn, tak se nebavíme o tom, že to bude dělat 24/7. Jo. Ale když ráno startuje průmysl, no tak ty bioplynky, které už mají nainstalováno, mají vyvedený výkony a všechno už je hotový, tak budou dodávat elektřinu z kogenerace. Jo. Po zbytek dne, aby uvolnili místo obnovitelným zdrojům, větrníkům, fotovoltaice, tak budou vyrábět metan, biometan, jo, pro tu sezónní akumulaci a tímhletím způsobem skvěle budou doplňovat ten nový energetický systém v České republice. Přesně tak. Jo. A proto my se nesoustředíme na žádnou, jak víte, zrovna vy, ale i většina našich posluchačů, na žádnou formu akumulace, ale jakoukoliv flexibilitu. A ty jsi upozornil, myslím, poprvé v Akukástu i na touhle možnost. Super, souhlasím. Jo, a pak samozřejmě ještě s tím souvisí to, že ta bioplynka velmi často má na střeše nějakou fotovoltaiku, že sama poskytuje nějaký služby výkonové rovnováhy a díky vlastně technologii startování té kogenerační jednotky to má velmi často doplněný i o baterku. Protože on, když je zavolaný pro poskytování kladní odchylky, tak nejdřív jede na baterku, ale mezi tím se vyjede výkonově s tím plynovým zdrojem na 100%. Přesně tak. Jo. Takže a jsme krásně v jednom místě, už který má zainvestovanou infrastrukturu a jsou to decentralizované místa pro celý České republice. Jo. Za mě jako obrovská škoda do toho nenaskočit hned. A Martine, není tam problém s právě výkupní cenou nebo se zeleným bonusem, nebo musíme počkat až na to, až ten zelený bonus vlastně skončí?
Já měl pocit, že ten problém u těch bioplynek je ten, že prostě oni jsou motivovaní díky zelenému bonusu, je vlastně 24/7. No, oni jsou spíš demotivovaní k čemukoliv jinému. Takhle. Jasně, jo, ale Honzo, máš pravdu. Jo. Tím, že ten zdroj dostane větší peníze, když bude vyrábět 24/7 v baseloadu elektřinu, ať už s tím teplem dělá cokoliv, a na rovinu si pojďme říct, že není 100% využitý. Jasně. K tomu, aby ty výrobci mohli přejít na výrobu biometanu a poskytování služeb výkonové rovnováhy, tak zase musí dostat nějaké podmínky, které budou alespoň srovnatelné s tím, co dělají teď. Jo, souhlasím. Já bych ještě navázal na tu myšlenku, kterou tady Martin krásně otevřel, že tady máme příležitost právě pracovat s tím bioplynem. A bychom si taky měli říct, že jako Česko je skutečná velmoc v teplárenství. Jo. Málo který stát má tolik tepláren, tak rozsáhlou síť centrální zásobování teplem. A jestliže my jsme centrální Evropa, která má poměrně, nechci říct jako silnou zimu, není děsivě silná, ale těch dní, kdy se topí, máme poměrně mnoho. A spotřeba tepla je tu taky jako nezanedbatelná, tak z hlediska právě toho ustoupení jiné spotřeby, když to potřebuje průmysl a podobně, když přijde večerní špička a domácnosti hromadně zapojí ty zástačky do zásuvek, aby si nabili svoje elektroauto do budoucna. To tepla na tom bude krásně ustupovat. Já si myslím, že právě role Česka v centrální Evropě může být to, že se staneme jednou obrovskou baterkou. Ať už to bude prostřednictvím té klasické baterky, nebo to bude prostřednictvím akumulace právě do plynu nebo do tepla. Na to řeknu jenom amen. To je něco, co se tady dlouhodobě snažíme. A mimo jiné i země typu jako Rumunsko a Bulharsko, nevím, jestli sledujete, ty přesně touhle cestou jdou a nedá se říkat, my jsme chudší země nebo ve srovnání s těmi západními bohatými zeměmi. Ne, je to jenom o politické reprezentaci a přesně o tom, o politickém rozhodnutí jít tou cestou a být akumulační velmocí, flexibilní velmocí, to je jedno a z jakýchkoliv zdrojů. Dá se toho využít. Ale o to jsme u nás daleko. My jsme začali tou nevůlí politiku cokoliv měnit a vůbec celkově nastavení většiny z nás cokoliv nového akceptovat, takže tím opět končíme u těch politiků. Pánové, já moc děkuju. Byla to strašně zajímavá diskuze, bylo to strašně příjemný a moc děkuju. Hosty dnes byli Jan Krišpín, generální ředitel Orgresu. Díky, Honzo. Díky moc děkuju, mějte se krásně. Díky a Martin Švárc, odborník na biometan a momentálně jednatel EPV. Díky moc, Martine. Díky za pozvání, krásný den. Díky za skvělou diskuzi, dneska zase na trochu jiné téma. My jsme byli AkuCast a budeme se těšit s vámi na další díl. Díky.